Stardance 4, když hvězdy tančí, se vrací. Come fly with me, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come on and fly with me, let's take off in a blue. Od 30. října každou sobotu na jedničce. Necháme je v tom pěkně vykoupat.